Čau. Já strašně nerad milkuju témata, ale když já mám prostě takovou potřebu se zajímat o nadprůměrně inteligentní lidi. Já mám rád, když se někdo umí vyjádřit, používá komplikovaný a komplexní slovník a hlavně, když někdo někoho dokáže setřít. A já pevně věřím tomu, že tadyhle Verča Foxová zase předvede perly nad perly. Pojďme se na to podívat. Ahoj, to miláčci, vítám vás ze svého dalšího videa tady na YouTube. Jo, já doufám, že nedostanu bán, ale nazdar miláčku. Čauec, to je laškovní, tyjo, to se mi líbí, ok, to je odvážný, že bych šel do něčeho podobného. Ale jestli tohleto video bude mít víc jak 10 000 views a 500 lajků, tak příště se v něčem podobném objevím já. YouTube? Já doufám, že nebude, tyjo. A dnešní video bude reakce na Sibiřana a na Pítu. A proč ne na mě? Jo, já jsem tě chválil, Verunko, že jo, my spolu nemáme žádný bífeček. Chytrá holka, skvělá, báječná. Pojď. A zmíním se taky o Hajzetovi a Obstruhovi. Dáme si dneska všechny čtyři na jednou, tak... Tak, tam se toho vejde do tebe, předpokládám, jak jsme řešili minule ten párek v té garáži, tak jestli tam budou čtyři párky v garáži hozený nebo jeden, je celkem asi šumák, akorát se cítím trošičku, jak bych to řekl, odstrčený, ale to je tím, že já s ní nemám bífeček, já ji chválím, ona je fakt chytrá, je skvělá, to je snová holka tohle, snová holka, kdykoliv máš pocit, že máš čehokoliv moc, najdi si něco takového a zjistíš, že je z tebe milionář, byť si předtím byl miliardář. Tak pojďme na to. Pojď. Tak prvně se vyjádřím k našemu panu Sibiřanovi, který všechno ví, všechno zná, všude byl. A s každým si tyká, na to nezapomeň. Je něco jako ty, ale taková víc zakuklená verze. A pojď se porovnávat, kdo má více investičních bytů. Ale já tu holku znám, protože já jsem se ptal a všichni mi řekli, že ona je úplně blbá, absolutně nesebevědomá. Hele, to je úplně v klidu. Já si myslím, že přesto, že se můžeme bavit o čemkoliv, tak jak by teďka kulantní, nebýt zlej, víš. Ta inteligence, ta s tebe prostě promlouvá. Na to se nemusíš nikoho ptát. Je absolutně vidět, že jediný, proč nemáš BC, MGR, PHDR, CSC kolem jména nalepený, je proto, že jsi prostě nechtěla. A prostě úplná. Takže toto bylo tvrzení Sibiřana, který vlastně jakoby tohle... Já si myslím, že nepoužil tohleto vulgární slovo. Já bych možná volil trošičku jiný výrazivo, ale v pořádku, jdeme na to z ostra, to se mně líbí. To je taková ta žádný mazání medíku kolem pusinky. Prostě plesk, tady to máš. Takže jsem moc zvědavý, jak ho moc argumentačně zlikviduješ. Řekl o mě ve videu. Já bych ti na to řekla jenom, kámo, buď jsi hráč, anebo si... Jo, buď se ptáš myšek všech, co něco šeptají, anebo jdeš přímo ke zdroji. Já chápu, hrajeme si na tajemno, ale na druhé straně tohle je výzva. Sibiřan by to mohl vzít s rozběhem a udělat šipku a trošku se tak jako lidově řečeno zamazat. To je výzva. Což ty neuděláš, protože ty nejsi ani schopný tu svoji kuklu sundat z hlavy, že jo? Nicméně, co se týče toho mého sebevědomí, které je tady probíráno a absolutně nechápáno, tak jenom královna si může dovolit nosit takové sebevědomí a to já jsem, takže... Sebevědomí se nenosí. Jo, to nejde úplně oblíct a vyslíct, ale... Okej. Kdo já jsem, abych to soudil? Že ano, já jsem přirozeně takto sebevědomá. A jestli ty si myslíš, že ne, myslíš si o něco chceš, protože mi to vůbec nezajímá. Tak kdyby tě to nezajímalo, holka, tak nebudeš žít tuhle tu reakci. Ale to je v pohodě, jasně. Takže zhodneme se na tom, že tě to nezajímá, já to beru. Je rozdíl mezi sebevědomím a namyšleností. Jednoho z toho máš na rozdávání. Takže to bych jenom tak ráda dodala na úvod. Z toho, co jsem viděla, slyšela a ještě navíc jsem viděla nějaký další reakce od Sibiřana na holky, tak za mě ten kluk sexista a má problémy s mamčou. Tady bychom v něčem mohli souhlasit s Verunkou. Ano, Sibiřan je od určité doby sexista a je ublížený, ale...
To je úplně zcela jasné, ten kluk neumí milovat ženy. Ženy, bohyně, my jsme bohyně, my máme být hýčkány. Jo. Hele, takhle, a tam je jeden zásadní problém. Pak, když jsi bohyně, tak budeš mít boha a zasloužíš si ho. Ale jakmile seš kráva, tak si toho hýčkání moc nezasloužíš. A už tuplem nebudeš mít doma nejspíš boha. Milovány, rozmazlovány, jo, my dáváme život, lásku, něhu. Za pouhý mrzký peníz, pár milionů na účtu. Co to je? To je nulová investice vůči životu, který ti už někdo dal předtím. Jo, ale pak jsou tady muži, kteří mají v sobě více jinu než tvoj Janu, který potom přesouvají na mě. Takže momentálně tady z těch reakcí, které ty děláš, tak opět si mě nabil akorát tak Janem, což znamená, že si mě nabil více mužskou energií teďkom. Naštěstí jdu za chvíli na rande a budu v sobě zase jin. To tady na rande s holkou. Předpokládám. No, chtěla bych jenom říct to, že by ses měl nad sebou fakt hluboce zamyslet, protože ty tvoje názory, které tady prezentuješ, jsou úplně zcela z cesty a absolutně nechápu, jak si vůbec můžeš dovolit o takto mluvit o ženách. Tak takhle, ono by to chtělo, Verunko, teďkom aktuálně, aby jsme to brali jakože relevantní, tak by to chtělo nějaký tvrdý argumenty. Ne keci kolem, bez té omáčky, ona je pěkná, že ti ta omáčka jde, ale zatím neslyším vůbec nic v rámci tvrdých argumentů, takzvaně argumentu nadřeň, takzvaně vyvracení toho, co si jíba řekl. Já si jíbu osobně jako moc nemusím, ale já mám takový blbý dojem, Verunko, že mu tak trošičku teďkom nabíjíš, protože zatím se nebavíš o ničem konkrétním, když to Sibiřan se bude bavit nejspíš o ničem konkrétním. Sice máš kolem sebe možná alfy, jak mluvíš, ale já mám kolem sebe milionáře a milionáři by nikdy nechtěli takovou holku. Kámo, možná, že je máš kolem sebe, o tom já nepochybuju, ale oni jsou alfa. Tak to já zase jo. Ty ne, ty nikdy nebudeš alfa. Ty budeš maximálně tak malá, protože jenom, co děláš? Brečíš, bože můj. Všichni víme, že vládne světu, což je pravda, to, že ženy to mají ve společnosti jednodušší, je... Moje manželka se vyjádřila stran téhleté holky, že je jí velmi líto. Protože už jenom proto, jaký výraz používá pro pohlavní orgán, je docela dost smutný. Docela dost. Taky pravda, ale přece není důvod toho, aby ty si brečel, protože mezi nohama nemáš, což očividně ty brečíš, protože jsi nešťastný z toho, že tam máš péro. Bože můj. Další věc je ta, že se tady v nějakých videích se mnou snažíš porovnávat ohledně toho, kdo má více investičních bytů a kolik vydělávám já, ty si ani kilo na kilo v keši neviděla. Víš, co dělám kilem? Mastím si s ním. Že ne, ukáž. Ukázat, nebo se to nestalo, nevěřím. Takže asi tak, ale v pohodě. Takže moje rada pro tebe, kámo, vyřeš si ty svoje komplexy, protože díky tobě trpí ženy. Za další, jak jsi říkal, že no, že jako nech ty ještě holce zaplatit, OK. No kámo, jako já se vůbec nedivím, hej, z toho, co jsem viděla na tom tvém Instagramu, kde jsi měl tu zrsku, nevím, jestli to byla tvoje holka nebo nějaká tvoje známa, to je úplně fuk, každopádně i to, s kým pracuješ, tak ten tě prezentuje. A kámo, ta holka měla na sobě barvu jak od L'Oréal Paris, kámo, za 89 korun z drogerky, možná bys jí měl zaplatit kvalitního kadeřníka, protože to byl děs. No, upřímně. Já nevím, jak to říct, no. Já jsem chtěl být stejně expresivní jako v předchozím videu, ale tady už to prostě nejde. Tady se projevuje totální lidská hloupost. Já fakt neslyším jeden jediný argument, který by byl relevantní, a argument tvoje holka má divnou barvu vlasů. Ne, že by tvoje barva vlasů a tvůj sestřih byl nějak úplně ultra super, Verunko, nic proti, ale IQ barvou vlasů nenaženeš. To je takový smutný, ale pravdivý fakt. Jo, takže ženy je třeba si hýčkat a ne se k ním chovat jak ke kusu, což ty děláš. Ty si neumíš chovat ženám, protože ty neumíš milovat ženy, protože očividně tebe žádná žena nemilovala. A proto... Víš, i kdyby se zase trošičku namáhala si dělat research a zjistila si, o co jde, o co šlo, proč o to šlo a co se stalo. A já bych to možná i bral, ale toto je zatím takový hulákání, jako ty nemáš rád ženy,
A tvoje holka má divnou barvu vlasu, L'Oreal. Já mám taky divnou barvu vlasů, říká se tomu krátká barva. Toho jako zatím nejsou úplně argumenty, že no. Co na to říct, no? To ty to neumíš. Ale když něco neumím, tak se to snažím aspoň naučit, anebo se aspoň snažím se vyrovnat s tím, co se ve mně nese, ne? Takže ta celková nenávist a celkové ty tvoje postoje vůči ženám jsou už naprosto mimo. No a zase tak jako na druhé straně, víme to takhle zvrunko, tvoj nenávistný postoj vůči mužům a to, že vidíš muže jenom jako chodící peněženku alá osličku otřese, taky něco jako naznačuje, ne? Taky bych si s tím možná zašel za nějakým specialistou. Jako probrat se z té reality, aby si uvědomila, že hezký holek je dost. Hezký holek je hodně. A ty třeba v rámci mýho vkusu nepatříš do toho topu ani omylem a myslím si, že takhle na tom bude spousta mužů. Na to, že tě přitahují inteligentní muži, tak to je přesně to, co jsem říkal před chvilkou. Prince bude mít jenom princezna. Jo? Prince bude mít jenom princezna a zaslouží si ho. Ty se ani jako princezna nechováš, ani tak nevypadáš. Teď aktuálně to vypadá docela dost lacině. Tak na těch 60 korun na OFku, ano. Jako vypovídá to všechno jenom pouze a o tvém problému. Takže jestliže ty máš pocit, že jsi mě prokoukl, myslíš si, co chceš, jsi za mě vedle jak ta jedle, ale já jsem prokoukla tebe, protože čím víc reakcí ty na mě uděláš, tím víc odhaluješ své chyby, které v sobě máš. Ne, čím víc reakcí na tebe udělá, tím větší cloud ti dá. Vidíme to tady na posunu na odběratelích, na views a podobně. Dává ti jenom cloud, ty bys měla být možná ráda. A to taky možná ten důvod, proč se s ním hádáš, že? Nic jiného v tom nebude, že jo? To je to, Sibiřanovo, já se hádám s každým. Teď už zbývá jenom, aby vylezlo, jaký je mezi něma deal. Takže asi tak. Takže můžeš si sedět na kolika penězích chceš, můžeš vydělávat klidně i miliony, ale stejně, pokud se neumíš chovat k ženám, tak jsi stejně pořád jenom beta a nikdy nebudeš alfa, což znamená, že pro mě jsi kluk, který by mi mohl maximálně tak dělat a lízat moji podrážku. Verunko, stejně jako Sibiřan, tak i já, tak si myslím, že spousta dalších mužů by na tebe nešáhla. Ani tyčí na odchyt opic. Promiň. To je prostě realita. Můžeš být pěkná, ale to neznamená, že se musíš líbit všem. A že by po tobě všichni museli toužit. Smula. Moji špinavou podrážku, kterou bych ti řekla, dělej, oliž mi, dělej. A ty bys mě prosil, prosím má paní. Na to je specialista Datel, toho můžu doporučit. Ten to má takhle srát. To vím už. Můžu vám olízat podrážku. Ježíš, přejdeme k nějakým relevantním argumentům, nebo si tady budeš hrát na rádoby dominu? Já bych vzala ten svůj podpatek, tak bych tě kopla do těch pošlapala ti to kuby si nekvičel jak malá a pak bych ti řekla můžeš, ale popros mě znovu a snaž se víc. Jo, takže tohle z toho se... A tak to o karkulce, dobře. ...seš ty, prostě beta. Takže v životě mají muži dvě možnosti. Buď jsou mý o***ci, anebo mý páni, ale ty pánem určitě nejsi. Počkej, nevykládala jsi náhodou minule, že hledáš vyrovnaný vztah? Teď chceš buď pána, nebo... OK. To si ale trošku protiřečíš, ne? Protože ty se k ženě neumíš chovat. Takže asi tak. A ještě na závěr, co bych udělala? Plivla bych na tebe. Taková tečka. Taková tečička. Třešinka na dortíček. Jo, to zní dobře. Já by na druhé straně třeba Sibiřan za to nebyl happy, víš, ne? Má paní, zlobil jsem. Jsem zlobivej kluk a potřebuju výprask. Dále se zmínil ohledně toho, že já jsem průměrná holka. Kdo soudí ideál krásy? Jako v čem? No, ty rozhodně ne. Krása obecně je subjektivní. Ty si o sobě můžeš myslet, že jsi pěkná, to je pravda dost namyšlený. Já si třeba o sobě myslím, že Quasimodo od Matky Boží vedle mě je krasavec. Každý jsme nějaký, ale myslet si o sobě, že jsem pěkný, je jenom zhuvěřila namyšlenost. Jsem průměrná. V tom, že nemám silikony, nebo v tom, že nemám plastiky, to země dělá. To právě naopak. To, že nemáš plastiky, i když podívám se na tvoje rty a jsem ochoten říct, že nějaké ty úpravy za sebou máš, celkově, když se na tebe podívám, tak jsem ochoten říct, že nejsi čistá a nedotčená, tak řekl bych, že právě to přírodní se jako hodnotí. To se hodnotí jako plusově, jo? Za průměrnou holku, kdo soudí ideál krásy? Jako ty? Ty jsi snad Bůh, nebo co? Ne, on prostě má svůj subjektivní názor.
Je to subjektivní názor, ne objektivní názor, smíš se s tím. Nemusíš se každému líbit, jak jsem říkal, ani tyčí na odchyt opic. Co když to bude hezky víc, ty nejsi ani schopný ukázat svůj ksicht. Nehledě na to, že nemáš ani jeden vousek, což znamená, že jsi úplně baby face, jo? No ale k tomu později. Takže jako tohle to už je taky úplně z cesty a další věc je ta, že když jsi řekl, že já nejsem holka, která by vlastně měla na to vůbec být na jachtě s miliardářema nebo s milionářema, no tak kamo, byla jsem více než jednou na jachtě s milionářema, jo? Wow, ok. A co to znamená? Jediné, co to znamená, že si tě jde koupit. Hustý. Jo, takže nechápu, co ty to tady rozebíráš, hej. Jo, chceš tady porovnávat kontakty, jakože já mám kolem sebe více milionářů a ti by nikdy nechodili s takovou holkou. No nevím, co ty máš kolem sebe za milionáře, ale kámo... To je si bího klubík, do toho nehráb. Do toho nehráb, to jak rozhrábneš, to je jak sršní. To nedělej, to je si bího klubík. Milionáři mají rádi holky, jako jsem já. Nebo tady s tou... Dobře, při vší skromnosti, mezi jednoho z těch milionářů se řadím a tebe fakt rád nemám. Ty se mě ani nelíbíš. A co? Při vší skromnosti. Nějaká ta kulička by se na mém účtu našla a ne jedna. Přesto všechno, tebe bych si nezaplatil. Tebe bych si vlastně nechtěl zaplatit. Proč? To je strašně jednoduchý. Protože uznávám doopravdy něco, čemu se říká láska. Nic porovnávat, ani kontakty, nebudu se tady ani s tebou hádat ohledně toho, jestli ty máš víc peněz nebo já. A už vůbec se nebudu s tebou hádat ohledně investičních bytů, protože jako srovnávat se ženou je tvoje ubohost. A máme snad emancipovanou dobu, ne? Žena nemá problém vydělávat víc než muž, a jestli si na OFku vyděláš tolik, tak jako ty peníze bys asi mít měla, ne? A tak je to najednou úbohost od Sibiřana, že ti řekne, hele, ale já mám víc než ty. Když ty všechno srovnáváš na peníze, tebe lákají milionáři, ty bys aktuálně ze Sibiřana měla být hotová, ne? Teda aspoň pokud já to tak dobře chápu. Ty bys měla toužit po tom Sibiřanovým zájmu, potom... Ale jako dostáváš ho, to je fakt, jako Sibiřanův zájem máš, ale asi trošku jiný, než bys si představovala. A tím prostě klesáš ve společnosti jako muž, protože, jak jsem říct, to je jako kdybych já šla a srovnala se s tou tak, kdo má větší svaly, ty nebo já zvedáš více. Ale tak jako máme emancipaci, hele, já si myslím, že výdělky zrovna nejsou to, kde bychom se neměli porovnávat. To se můžeme přece porovnávat, dneska se za to nemusí nikdo stydět, není komunismus, abys, Franto, kolik bereš, to je moje věc, do toho mi nešahej. Martino, kolik bereš? Ne, to ti neřeknu. To prostě je moderní doba, no. Tak. Dobře, zjistili jsme, že vyděláváš kulový a že potřebuješ najít milionáře. Ideálně 5 let od sebe. Tak to držím palce, no. To je zero výhled. Já nejsem muž, já jsem žena a těma tvýma kecama, co ty vypouštíš a co ty tady vlastně šíříš do společnosti, kdy hejtuješ ženy, tak jenom vytváříš to, že děláš muže ženami a ženy děláš muži. Jo? Možná bych zapracoval na tom skloňování trošičku a takové té upravenosti té češtiny, ale každopádně jako možná by na tom něco mohlo být, nebýt toho, že je to vlastně absolutně irrelevantní. Absolutně, to je nesmyslný, to, co tady řešíme. To je blbost prostě. A ta energie, která jde z tebe a kterou ty přesouváš, třeba bys teďkom na mě opět, tak je prostě jin. A díky tomu já... Ježišmarja... Prostě Ezo, pí, Jin a Jan. Před chvilkou si říkal, že na tebe přesouvá Jan, teď na tebe přesouvá Jin, tak taky si v tom udělej pořádek, ale víš, jako, když Ezo, tak jako konzistentní, jako ve všem konzistentní, nejenom v tom Ezu. Prosím. Já mám více Janu momentálně teďkom, jo, úplně mi to vytáčí zas. Zas demonická jsem z toho, ty jo, nehorázné, ty vole. Teď se všichni začneme bát, hele, zalezeme do kukliček, a nebudeme vystrkovat šňupáčky. Já se fakt bojím. Chtěl bych já učila muže, jak být muži, ne? Co to je? Teď ke Pstruhovi, který vlastně se zmínil, že jsem zhejtila více jakoby Pítu než Sibiřana, tak to bylo z toho důvodu, že Píta mě zkompromitoval a Sibiřan ne. Jo, Sibiřan se pak vyjádřil, že možná bych vykročila za nějaký náhrdelníček nebo kabelečku. A co jsem, ty vole, já mám nevyčíslitelnou hodnotu, kurva.
Já mám takový dobrý dojem, že v tomhle to měl si Biřan pravdu. Já si myslím, že kdyby ti přistála před nosánkem Prada, Balenciaga, totálně si to myslím, tak to tam budeš mlít normálně jak o život. Flaška s kečupem hadra. Jo, co já za nějakou kabelku budu kouřit, nebo co ty? Myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Hele, ukazuješ se za 60 korun. Myslím si, že kabelka by pro tebe byl velký skok, hlavně nějaká značková. Takže jo, myslím si to, ano, tady souhlasím se Sibíkem. Ale si radši koupím levnější kabelku sama. Jo, takže a tak přece nemáš peníze, ne, ne? Ty jsi takom říkala, že nemůžeš srovnávat finančně muže a ženy. Ale dobře, no. Přesně o tom to je. Ten důvod toho, proč já jsem rozlišovala jakoby ve společnosti ty a ty holky z toho důvodu, že kurvy jsou prostě čistě povrchní a materiální. A taková ty nejsi, že jo? Mě přitahujou milionáři. Víš, že já... já jsem princezna, mě si musíš vydržovat, hýčkat. Ne, taková ty nejsi. Ty jsi citově a intelektuálně založené děvče. Samozřejmě. A já jsem čínský marmeládník. A nemají hloubku, nemají žádný příběh, který by za ním stál. Ty holky nejsou vůbec spirituální. Když to... A je to tady. Spirituální. Dáme si ayahuasku a půjdeme s bývalou P hvězdou zažívat nevídané a neslýchané. Mm-hmm. Já čerpám bohatství z toho duchovního světa. Tak tohle byl asi zatím nejlepší joke celého videa. Ty čerpáš bohatství z duchovního světa. To by muselo být z čeho čerpat. Ve tvém případě, ale to je dobrý. Já jsem spirituální člověk, jo? Takže to je ten zásadní rozdíl. A Píta řekl, že Bůh ví, co dělá ona ve volném čase, bez tak, jako se zalove. Jo, jako to zase vnuklo lidem myšlenku, aha, ona je přitom já jsem naprosto proti kurva. Už mě absolutně nebaví být tady s těma hlavama srovnávána. Hej, to je hrozně funny normálně. Ty brďo, to se nedá. To nemůže myslet vážně, že ne? Porovnávána anebo házena do jednoho pytle, protože ačkoliv se to může zdát stejné, tak je to prostě něco naprosto úplně jiného. Podle mě si Biřan extrémně nešťastný z toho, že nemá. Jak všichni víme, vládne světu a ženy mají neskutečnou moc. Počkej, já jsem to nechtěně vrátil, nebo se opakuješ? Asi Biřan to prostě nemůže rozdýchat, protože byl asi očividně zanedbávaný jakožto muž. A proto ani neobí být mužem, protože ho to žádná žena nenaučila. A je mi ho upřímně líto, takže měl by si na sobě zapracovat. Píta si to očividně vzal k srdci a začne na sobě nějakým způsobem makat a ty... Jo? Píta si to vzal k srdci od tebe? No to nevím, tyjo. By si měl taky, ale co se týče jakoby podhledu pudoris, bokoris. Na Pítu a na Sibiřana, tak si myslím, že mnohem více něhy a lásky k ženám má v sobě Píta. Které tě kompromitovala, řekl o tobě, že jsi K-U-R-V-A. No, jasně, jo. On je vášně. Dobrá práce Píto, tak tohle toto si zahrál úplně na ultimátní level normálně. Já milující člověk, to jde na něm úplně jasně vidět, že on ženy miluje, ale Sibiřan to je prostě k ženám. On se neumí k ženám chovat, on by nejradši otročil. Je úplně nějaký. Jak si frajer může myslet, že on je nejlepší, všechno vím, všechno znám, všude jsem byl. A co si myslíš ty o sobě jen tak mezi řeči? Ne, že by tam byl nějaký extrémní rozdíl. Já myslím, úplně špatně, fakt bych ho poplivala jak... Je jedna dobrá věc, já to tady vidím v chatu, základ, Verunko, je, že ty bohudík nereprezentuješ všechny ženy, protože to by bylo zlý, to by jsme vymřeli, to by jsme jako listvo vymřeli. Nehoraznost, ty vole, úplně. Jinak, hajze, to by se líbily moje tweety, konkrétně ten, kdy jsem psala, jaké má asi péro Sibiřan, hashtag sibiřanská klobáska, tak jsem se rozhodla udělat tady obrázek. Já se bojím. Já se teďkom aktuálně bojím. Holka je talentovaná. Každopádně si myslím, že hele, na první třídu je to fakt dobrý obrázek. Fakt dobrý. Na dospělou holku je to hodně marný. A upřímně... Nevím aktuálně, co na to mám říct, no. Když tady byl matriarchát, tak prostě Kleopatra měla svý
Vystavěly se prostě divy světa. To si docela pleteš, ne? Patriarchát versus matriarchát nemá nic společného s divama světa. A Kleopatra ani jeden div světa nevystavila. Mezi divy světa patří například velký pyramidy v Gíze. A ty nestavěli, ani neprojektovali ženy. A ani ty pyramidy nepatřily ženám. Smutný, hloupý a pravdu ukazující. Ale ne, vy muži, vy chcete furt váčit a porovnávat. No, jasně. Verunko, já bych ti doporučil jednu věc. Příště si ten ring light nacpi až do svojí škeble. To bude absolutně nejlepší, co budeš moct udělat. Ono ti, jak to budeš v té škebli, tak ti to bude krásně svítit očima, budeš mít úžasný lesk v oku. A doporučil bych ti na základce si zopakovat vzdělání a doporučil bych ti vykašlat se na to. Protože aktuálně já mám z toho chutí použít si Sibiřanův termín šlajska. To je jedna z mála holek, na kterou to sedí. Vymaštěná jak pekáč na buchty, to je smutný, a bez argumentů, totálně bez argumentů, absolutně bez argumentů, ale tak co by kdo čekal? Čekal bys argumenty, jako validní argumenty, čekal bys, že z ní vypadne, hele, tohle není pravda, protože tohle, tady máš tvrdý data? Ne, já se tady asi jako musím zastat Sibiřana pýty. Mě by zajímalo, kdy začala být normální doba, že jsou adorovaný tupky, doslova písmene tupela, vyhrabaný úplně do mrtě, s absencí základních znalostí a s povrchností, která předčí snad i její hloupost. Nechápu to. Fakt nechápu, kdy začaly být adorovaný takhle zhloupí a povrchní stvoření. A proč? Proč? A proč ji vlastně já dopřávám pozornost? To mě taky zajímalo. Toto je smutný případ holky, která si nevidí na špičku vlastního nosu, ale myslí si, že je královna. Se světovým pokladem přímo tady. Přitom tam má jenom kus masa, jako každá jiná. Akorát, že tady to má taky úplně. That's all the magic. A to není co říct. Fakt ani tyčí na odchy do pic. Aspoň stopu inteligence by to chtělo. A inteligence by se možná projevila tím, že by se měly nějaký validní argumenty, ale ani jeden. Nula, zero, nada. Pusta. Ločím se s váma. Toto se nedalo ustát, tak jak to video předtím, takže se mějte hezky. Ten začátek videa, co jsem řekl, že pokud tady budou nějaký views a lajky, tak to ignorujte, jo, když tak pro jistotu. Díky za to. A na YouTube odebírejte, lajkujte, sdílejte, budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na stream na Twitch. A čekněte mi kofí. Tohle zase bude chtít velkou rekonvalescenci. Toto je smutný, toto je zlý, tyjo.